Čauky, mňauky, ahojky lidi, já jsem Dýřik96 aka Máša.cz a já vás vítám u dalšího komentovaného videjka, tentokrát z hry Battlefield 3. Ano, teď nám právě skončilo kolo, takže máme čas na kecání. Ze hry Battlefield 3, konkrétně datadisk, který se jmenuje Close Quarters. A tohle z toho videjko se bude jmenovat První dojmy. Proč první dojmy? No, protože tuto hru právě zapínám úplně poprvé, vlastně ne tuto hru, ale tento datadisk, takže ještě jsem na této mapě ještě vůbec nikoho nezabil, vůbec tuto mapu neznám, ale myslím, že se jmenuje nějak Zimba, Zimba něco. No, uvidíme. Dneska jsem byl v Liberci, určitě znáte Liberec, tak jsem byl v Liberci v Nise a šel jsem do JRCčka a tam jsem viděl tento datadisk, tak jsem se rozhodl, že si ho koupím. Je to vlastně už druhý datadisk, který mám k Battlefieldu 3. První se jmenuje, který mám Back to Karkand, což jsou vlastně mapy z dvojky, akorát předělané do modernější grafiky. A tak jsem se rozhodl, že si koupím ještě ten datadisk, protože ten je prý dělaný spíše pro hráče Call of Duty. Ty mapy jsou tady takový menší, prostě dělané víc jakoby v kontaktu, takže to bude super a dáme se teda přidat. Mám M16 s Redocitem a Foregripem a jdeme na to. Zatím jsme první, což je pěkné a jdem na to. Jinak hrajeme mod, který se jmenuje Conquest Domination, to znamená, že se nám tyhle ty mapy zabírají velmi rychle. OK, tak mě zabili správcem, to nechápu proč, jako jestli se tady nesmí M16, tak si vezmeme AKčko, no, mě to nějak nevadí, chlapi. A jdeme na to. První kill, ne, nedáme si ho, ta, o, tamhle jich je, 58. Oh shit, tak to mi vůbec nevyšlo, nevadí. Saiga 12 to zabil, chlapec. Tak rychle, rychle, protože tady tu mapu, teda jak už jsem říkal, ani jednou jsem ji nehrál, viděl jsem ji jenom v pár videí, ale nehrál jsem ji moc, takže vůbec netuším, kud vedou nějaký ty zkratky, vůbec nevím, půjdeme třeba za tímhle týpkem, ten určitě ví, je zkušený mazák. Granada! To jsem to moc daleko nehodil, kluci. Nevadí, nevadí, nevadí. Ou, oh, ou, oh, ou. Oh. Ukažte, tudma. Aha. Ty vado, já už bych sem si rád dal aspoň ten první kill. Vůbec by mi to prej nevadilo. Ou, oh, ne, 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 prosím, prosím, nezabijte mě. Pojď nahoru. Ty vado, já už bych sem si rád a fakt dal ten první kill, ty jo. Já vůbec neznám. A dneska mi to nepůjde, hraju úplně poprvé, protože jak jsem vám říkal, byl jsem v tom Liberci a byl jsem tam celý den. Takže první kill! Yes! První kill, to jsem zabil. Teď po nás někdo šil. Yes, další kill, paráda. Teď to jde velmi dobře a zabereme Ačko. Bčko teda, jsem chtěl říct. Vidíte, jak se to zabírá rychle v normálním domi... Šajse, v normálním... Ne, Domination, v normálním Conquestu se vám ty vlajky zabírají fakt pomaličku. Teď si vezmeme Famasku, s tou nám to půjde, jak jsem vám říkal, že tyhle... Tyjo, nice. Fakt pěkná mapa, líbí se mi. Myslím, že tak... Pětkrát na ní ještě budu hrát a už pak budu... Debilní sklo, ale... A už budu vidět kudy kam. Třeba tam to hodíme, OK. Hitmarker granátem. Já vůbec fakt netuším, tyjo. To mě štve, že mi to teď asi moc nepůjde. To nevím, jestli famaskou to... Ježíš Maria z boku, ty vole! Já mám 2-2, no, tak to je super. To mi to fakt moc nejde teď, jsem, mám nějakou zlomenou, ne zlomenou, nějakou... Já nevím, jak vám to řeknu. Vezmeme si P90. To půjde snad dobře. Oh! Ne, proč jsem tam přesal, když jsem přebíjel, ty. Nevadí, nevadí, nevadí. OK, vezmeme si teda M416. Snad nám to půjde líp, no ale... Pojď, naběhni, kámo. Tak ty nechceš prostě, já to věděl.
Ty jo, ale vůbec mi to nejde. No zase jo, odkaď. Oh my god, co se to děje dneska? Takový skóre, 2 na 4, omlouvám se fakt lidičky za tohle skóre, ale... Co se dá dělat, no? A pojďme si dát, tak máme aspoň... Aspoň, kam jsem to střílel? Máme aspoň to kladný KD, tyjo, nebo... To by mě štvalo, kdybych měl víc smrtí než killu. Jo, tady se dá projít. Obsadíme aspoň to, aspoň máme bodíky. Vidíte, jak to jde rychle hned, když jsou tady spo... Ne, prostě já si ten další kill nedám. OK. Hodíme si sem. Aha. Yes. Dobrý, no. Nebudu obživovat, ještě bych ji chytil. Je, ne! Nějaká překážka, tyjo, zase jak jsem se 4 na 5, no to je šajse, tyjo. Fakt, že jo. Vůbec ne, jako si vezmeme zbraň, F2000 zkusíme. A jinak, zapomněl jsem říct, že tenhle datadisk vám odemyká spoustu nových zbraní. Myslím, že i zbraň ACR. A ty další už si nepamatuju. A na to ACR-ku se těším a... Aby se vám ty zbraně odemkly, tak potřebujete splnit asi kolik, tyjo... Určitý úkoly k těm zbraním a myslím, že u toho ACR-ka je právě 50 zabití útočnou puškou, což není... Což není nic těžkého, jsem chtěl říct, no. To tenhle frér mě začíná docela štvát, ten už mě zabil víc hodněkrát. Super, vole. Ježišmarja, mi to nejde. Dobré, tam toho asi obživíme, když to... Dobré. No tam nikdo nechodí a to je jedno. Další fail v tomhle videu, v pohodě. Ty vado, já bych se rád už tuhle mapu naučil. Ne, prosím! Zas tenhle frér! Kolikáte je? 12 na 4 a já 6 na 7, no. Dobrý. Jsem frér. A tohle je moc pěkný, tyjo, se mi líbí. A myslím, že tady jsou 4 mapy. Koby nové. Myslím, že jo. A ty vlastně herní mody, jako je právě tenhle Conquest Domination a tak dále. Pak je tady mod Gunmaster, což je vlastně úplně to samé jako Gun Game. Třeba z Call of Duty. Návole. Zase tenhle frér! Oh my god, ty vole, o co mu jde? A ten mi asi nerozumí, nevadí. A IKáčko si vezmeme. Fakt, omlouvám se lidi. Pojď, pojď! No už jsem myslel, že mě zabije frér. Dobře. Aspoň, že ten kill... Dobře. Aspoň, že mi to trošku začíná jít. Aspoň droba... Jo! To jsem přesně chtěl, aby mě dostal zezadu. Super. Ježíš Maria. To je fakt špatný. A tady ta hra je... Ono to ubývá, ty tikety. Pojď, knifnem ho. Ne, serem na něj, zabijem ho normálně. Ano, ty tikety ubývají. Nebo přibývají, ubývají, že? Ubývají. Takže tím pádem je to asi... do 1000 tiketů, což je... velmi dlouhá hra, na to, že nás je tady celkem málo. Je to server na 32... Počkejte. 32 hráčů. Já chci někoho obejít zadními vrátky a... Oni jsou na Ačku, že? Pojďte, granáda, bíjač! Aspoň kill, prosím. Oh my god! Teď někdo vyjde, tu dma. Ne, aha, tak tu dma, v pohodě, dobře.
10 na 10, no. Já chci mít aspoň to kladný KDčko, když už nic jinýho. Počkejte, kde je ta pěkná? Jo, to bude ona, ta je automatická, myslím. Jo, ta je fakt skvělá, tu doporučuju. Na blízko je fakt... Oh shit, ty vado, mě to fakt dneska nejde. Nevadí. Co si vezmeme? AKčko, uvidíme, s tím nám to nepůjde, já s tím moc neumím, ale tak co se dá dělat. Yes, aspoň. Kill. Ne, prosím, prosím, mami, mami. Ha, to jsi ktyk. O, tak si čupnem sem na záchod. Dívejte, já vám ukážu tu sekundárku, jo. Aha, tak neukážu. Že by jsem si ji ale teď vzal. Jo, pojď kámo, pojď. Ne. Ne, ty mi ne. Ne! Ne, chci... Oh shit, proč jsem ho nezabil dřív? Tak tohle to videjko je jeden velký fail teda, to jako musím uznat, GC za Česku a jedem. Ačko nám zabírají frajeři, jo. Už ne. Ty brďo, mě to nejde. Tady jeden frajer. Tady další. Ale nejde mi to. Yes. Já mám RPGčko, to nebudu půjčit. Ne! Tam jich bylo over 9000, jo. Fakt, že jo. Ale ta G36 je hodně dobrá zbraň, tu budu používat. 14 na 13, yes, už máme kladný KD. Ne, 14 na 14, OK. Tak mu tam... Ne! Tam byl sniper. Tam čupil, teď ho překvapím. Jo, a ho dostal, no ne, já jsem dobrý. Pojď, yes. Ta G36 je fakt hodně dobrá zbraň. Yes, ten mě narval, tyjo, to je dobrý kluk, jako. Jo, takhle, oni tam mají ten spawn, no jasně. No jasně, chlape, vole. Já tady máš. A teď tam běhneme jako správný borci. Pojď. A zrušíme jim to. Zrušte. Ne. Zruším ten. Zruším to, káre. Dělej. No. Aspoň, že tak. Teda doufám, že to zrušil. Snad frajírek. No, ještě pro jistotu tam hodíme gra. Jo, to je můj. Toto si děláš srandu, ne? To je škoda, že jsem ho nedal. Necháme si ještě chvilku a tady si taky vezmu tu... Tady to byla, jo. OK, jdeme pařit teda, no. Dořítí, já jsem to mohl tušit, že tam půjde. Nevadí. 18 na 17, no tak to je bída, to je fakt bída. Já fakt nevím, jestli tady můžu požádat RPGčka, zkusíme to. Jo, tak ten mě zabil, hlavně, že už jsem byl dávno za zdí. No to si zabil, kámo. Ano. Přebíjí, ale střílí. Pohodě. Tak já si vezmu tu samou zbraň, jak má on, a snad nám to půjde. Yes. Pojďte ale obsazovat taky trošku, ne? Vůbec nevím, odkáď ho zabil. Je tamhle, vůbec jsem si ho nevšiml, frajera. Uhni! Jo, to je náš. Dobrý, aspoň máme další bodíky. Jsme čtvrtí, co jsme dobrý. What the fuck, on... Vůbec jsem si ho nevšiml až na poslední chvíli, ale to už bylo moc pozdě. Yes. Tak jo. Jdeme teda dál, no. Tady se asi můžu RPGčka. Granádobíjač. Jo. Je, kam to jdu? No a fakt tuhle mapu ještě vůbec neznám. Snažím se teda, ale ona je docela taková velká, dá se říct. Ale je to pěkný, je to pěkný.
Tak půjdeme tu. Tak to je můj. Já tam radši Tudma nepůjdu, bo já ji tam hned chytím, ty jo. Ale jo, půjdu tam. A ti klidně chytím. Oh! No už jsem myslel, že ho já ho, že jsem ho nedal, ty jo. Já vůbec nevím. Tady spotkám samý spoluhráče, ty jo. No tak to jsem zabil. Yes. Jo, dobrý, ne. Vůbec se netuším odkáď, ale to je fuk. Jo, mám takový dojem, že furt do mě někdo střílí, ale to nevadí. Jo, tu má třeba. OK, nikdo tu nejde, proč? Počte, jo, to jde, dobré. Jo, oni jsou tady asi, že? Ne, oni jsou. Pojď vidí. Super. Prosím, ne, to není možný. No lidi, takže já bych tohle videjko asi ukončil. Určitě budou další gameplay z Battlefield 3, takže já vám moc děkuji, že jste se na tohle video dívali, pokud se vám líbilo, určitě lajkujte a komentujte a u dalšího videa se na vás těším, takže čau.